Čus Masters. Rozhodli jsme se, že si dáme přezdívky, že já budu Master Pingvín A já budu Master Toyo. a tohle video je Touch My Body Challenge. Jde o to, že si jeden zaváže oči šátkem. A ten druhý mu dá prst někam na tělo a ten druhý, prostě ten, co má zavazaný oči, musí uhodnout, o jakou část těla se jedná. Budeme hrát na 5 bodů. Ten, kdo prohraje, bude muset na náměstí zahrát, že je gay. A pak rychle zdrhneme, takže na začátek si stříhneme, kdo začíná. Kámen, nůžky, papír, teď! On je dal. Takže já mu zavázané oči a jdem na to. Jo! Teď začneme zlehka. Já se bojím. To je tady jako u kolene. Ne. Je to nula pro něj. Jo, mám bod. Já se bojím. Budu odhadovat výšku. Koleno? Koukni se. Aha! Takže mám taky bod. To je loket. Aha, tady. 2-1. A stejně ještě zapřím. Vidí, co to dělá? No to prst směřuje dolů. Co to je? Břicho? Kum. To si neříš. Ty jsi mě zmátnul tím, jak jsi to rozhodl. No právě. 2-2. Hej lidi, jestli tady to skončí nerozhodně. Jakož nám tady to nejde ani jedno. To je lejtko, teda tadyhle to je tady. Tadyhle. Jo. Jo. Bylo to tady. Ten má šlupy, víš. Asi tak jsem chlupatá pana. Víš, musíš jít tam u toho, do toho místa. To je nějaká kost? Já nevím. To bylo tady. To je úkolné tady. Ne. Pata. To nevím. Šup na něj. Počkej. To je broda? Vždyť to je lehký. Rameno. Koukni se. Je to si... Takže teď půjdeme na Ten trest. Já nechci. dělej. Jsem gay. Jsem gay. Jsem gay. Jsem gay. Gay. Ahojte lidičky a žerte cihličky! Jenom ty plnotučné.